So if somebody would like to share something or Pokud kdokoliv z vás by something is chtěl open, sdílet něco, please go ahead. máte možnost. Tak ja som takto dýchala prvýkrát bez pauzy a musím sa priznať, že pre mňa to bolo veľmi nekomfortné a pripomenulo mi to pôrod a bolelo ma na srdci vyslovene a som si hovorila, som taká nasraná, že čo to je za dýchanie, však to je absolútne neprirodzené. A ešte to furt mám v sebe. Že čo to je akože fakt, takto sa chodí do vedomia? Veď všetky tie kurzy, čo som absolvovala, boli pokojné dýchanie, nádych, bránicové, brušné, chrbtové, hlavové, neviem jaké, toto bolo niečo, že... A to som na obede hovorila mužovi, že ja mám asi nejaký problém ísť k sebe. A tu máš nasratá som. Ale vrcholne som nasratá. Ja som taká nasratá, to puče ako, čo s tým? Čo ja to ako... A mne to pripomenulo, keď ja som sa rodila, lebo kričali na mamu, rýchlo, rýchlo, lebo to nestihne. Pri bránke sa otočili, ja som narodená doma. Lebo všetci sa naháňali tam, len aby Eva nezomrela. Čo to je toto? A ja sa mám k tomuto vrácať? Môžeme to osrať. Ďakujem za zdieľanie. Thank you so much for sharing. What's your name? Děkuji moc za sdílení, jak se jmenujete. Eva, are you open for a little experiment? Byla byste otevřená malému experimentu? Okay, can you stand up? Můžete se postavit? Uděláme něco trošku jiného. Můžu vám dát trochu tlaku sem. Okay, thank you. Wait. After you need to hold. Takže nejdřív vám malinko zatlačím na hrudník a vaše tělo přirozeně necukne. Vlastně půjde proti tomu. So first I will put some pressure. Nejdřív zatlačím. Then you will something will happen, you will see. Něco se stane, to uvidíte. And then I want you, and that's why I want you to make the choice now. I will ask you to focus somewhere, maybe outside or here in the room, somewhere further. Pak vás požádám, abyste se soustředila na něco kousek dál, buď tam nebo tam. That's why I want you to choose, how you will stand and where you will focus later, that you already decide now. A proto vám to říkám dopředu, abyste si vybrala to místo, na které se budete soustředit, až vám řeknu. Kdekoliv v místnosti. So see how you like to stand in this little Představte exercise. si, jak se chcete postavit. So you found somewhere you want to focus? Našla jste si místo, kde se budete na které se později budete soustředit. Okay. Ještě se tam nesoustřeďte. Takže můžu, zatlačím. Vy zůstáváte takhle a já tlačím. Yes. Ano. Okay. Yes. Ano. And now open your eyes and focus. Teď otevřete oči a zasoustřeďte se na to místo někde v dálce. And see what happens. A uvidíte, co se stane. Yes. Ano, Yes, ano. Yeah. Yes. Okay. Yes. Good. Yes. Tak je to dobré. Yes, very good. Yes. Okay, enough. Yes, good. Tak, dobré. Yes. Can you look at me? Můžete se na mě teď podívat? No, take your time. Máte dost času. Yes, very good. Tak, v pořádku. Tak je to v pořádku.
Správně. Yes. Prostě bylo v životě so mnou. Were you in my past life with me before? I'm in the present life with you. Já jsem s vámi teď v přítomnosti. Okay. Mhm. Yes, okay. Yeah. And thank you, Eva. Děkuju. And I tell you what I just did with Eva. Já bych vám teďka chtěla říct, co jsem teď udělala s Evou. Yeah, because she got in touch with something, some anger. Protože ona se právě dostala do kontaktu s něčím, co je uvnitř jí, se zlostí. So I put some pressure so that her system could mobilize energy. Takže když jsem vytvořila nějaký tlak na její srdce, její systém zmobilizoval energii. If I would only put pressure and she would mobilize, at some point she would collapse. Kdybych ji jenom zatlačila a ona by se nemobilizovala, tak by jako skolabovala. But with bringing the focus in, what was causing pressure before went transformed into expression. Ale tím, že se soustředila na ten bod v dálce, tak to, co předtím vevnitř vytvářelo tlak, tak se mohlo vyjádřit, mohlo být vyjádřeno. And getting in touch with something deeper, and there was an expression happening, and something could transform. A pak se mohla dostat do kontaktu s něčím, co je uvnitř, a odehrála se ta transformace. Just to take you in the boat with us. Jenom abyste se nalodili s námi, abyste věděli, co se dělo. And thanks, Eva, for being so brave and sharing. A děkujeme Evě za to, že byla tak odvážná a sdílela to s námi. Diany, já bych se chtěl zeptat, jak jsme na konci toho workshopu dýchali bez pauzy. Nádech, výdech, žádná pauza. Tak já bych ještě chtěl poprosit, co to bylo za dýchání, co to s námi mělo dělat, nebo co to s člověkem dělá, abychom si mohli i tu svoji zkušenost porovnat s tím, co jsme to vlastně svému tělu způsobili. Okay, so have you ever heard of the term rebirthing? Slyšeli jste někdy slovo rebirthing, znovuzrození? Normally, rebirthing is quite a vigorous technique where you go like. A normálně je tady ta technika rebirthingu nebo znovuzrození taková velice intenzivní technika, velice intenzivního dýchání. I always say, don't do it like a German because they really work. A já vždycky říkám, nedělejte to jak Němci, protože ti fakt dřou. And rebirthing has been very strong and vigorous. Takže to rebirthing, to znovuzrození, ta technika to dýchání bývala velice intenzivní, silná. But I found out that when you stay with your rhythm and you respect the way you are breathing, ale já jsem zjistila, že když zůstanete ve svém vlastním rytmu a respektujete ten způsob, jakým dýcháte, and you just take this break, pauzu out, a jenom odstraníte tu přestávku mezi nádechem a výdechem, it replicates a way we were all breathing when we were just born. tak to jakoby připomíná nebo znovu napodobí ten způsob dýchání, jakým jsme dýchali, když jsme se narodili. And all of you who are parents, maybe you also observed with your children that the first 7 days after the birth, the babies breathe like, they breathe without this break. A možná vy, co jste rodiče, jste zažili, že ty miminka 7 dní po narození dýchají tímto způsobem. And only after 7 days, you know, this pauzu comes. A až za těch 7 dní se objeví ta pauza mezi nádechem a výdechem. So when you breathe in this way and you treat yourself very gently, takže když dýcháte tímto způsobem a zároveň zacházíte sami se sebou velmi jemně, it can connect you with some really deep implicit memory, meaning some memory stored in the cells of your body. Tak vás to může propojit s takovou hlubokou pamětí, která je uložena ve vašich buňkách. And is Eva here who
shared in Tak. the end? Eva, která tady, She left already. paní Eva, která na konci sdílela svůj říkala, že jsem přišla kvůli tomuhle zážitku. And I just wanted, with all respect, but I hope I may say that Takže se vší úctou a respektem, tak doufám, že smím říct to, co teďka řeknu. but Eva got connected with something really deep. A Evu to dýchání propojilo s něčím opravdu hlubokým. And which waited to be, to come into the open, into the consciousness. Které čekalo na to, až to bude vpuštěno do vědomí. And the little intervention I then did with her was to support the process to complete, to come from pressure to expression. A ta malá intervence, kterou jsem pak udělala na konci, to bylo jenom, aby pomohlo uvolnit ten tlak a aby byla schopná to vyjádřit. But to all of you who experience that, even at home, you don't need. It's good that you feel safe, and if you are together with your partner, and you want to breathe in this way, it can really bring you in contact with life energy that is locked inside of you. A pro vás všechny, kdybyste tohle chtěli vyzkoušet doma, třeba se svým partnerem, když se cítíte bezpečně, tak to je způsob, který vás přivede do kontaktu s vaší životní energií. And life energy is sexual energy. A životní energie je sexuální energie. And also it can bring these states of bliss that you had when you were just born, meaning this feeling totally one and connected with not only with your partner, but with the universe. A také vás to může přivést do těchto stavů blaženosti, které jste možná zažívali, když jste se narodili. A do stavu, kdy se cítíte ve spojení s vesmírem. That you also have when you have orgasms. That's why we love orgasms so much. Což je stejný stav, jaký zažíváte, když máte orgasmus. Proto všichni tak milujeme orgasmy. Only that the orgasm that I hope it's okay, I move into a different topic. Doufám, že nevadí, že se teďka přecházím na jiné téma.